Takže Tomáš Papík a Matěj Vocel po vítězství v prvním kole debla na ITF turnaji ve Vesci v poměru 6-1 a 7-5. Tak jak ten zápas probíhal? No, tak první set si myslím, že jsme tam tomu kurtu vládli, že jsme chodili asi všude, všechno nám vycházelo, takže returny všechno, takže taky to tak dopadlo. V druhém setu jsme tam měli trošku namále nějaký gemy a vždycky nám přišel starý, takže to bylo dobrý a pak jsme v poslední možný gemu breakli, no. Jak tady kolega zmínil, první set byl trošku jednoznačný, čím si to vysvětlujete? Tak všechno nám tam padalo, prostě hráli jsme dobře, soupeři dělali taky nějak trošku větší množství chyb než v tom druhém setu a tak nějak to šlo úplně hladce ten první set. No. Co se v druhém setu změnilo, že to už bylo tak trochu vyrovnané? No tak soupeři asi taky začali hrát trošku líp, no a my jsme trošku možná polili v koncentraci nebo takový, my jsme byli takový trošku polnější si myslím, ale pak jsme se zase na tu koncovku začali soustředit a zvládli jsme jí. Kdybyste měl vybrat nějaký jeden klíčový okamžik, co by to bylo? Těžko říct, nevím vůbec. Nevím, nic nenapadá, já nevím, matchball no, byl důležitý. Překvapili vás v něčem soupeři? No, ani asi ne, my jsme tak čekali, že to tak bude, no doufali jsme v to, mysleli jsme si to, a bylo to tak, no, že jeden bude trošku slabší z té dvojice, potvrdilo se to. Je to, s čím nejste spokojeni ve své hře dneska? Tak dneska jako vyloženě s ničím nespokojený jsem, no, dvakrát jsem vyhrál, tak se nemůžu stěžovat. A u vás? No tak, ten devil byl už trošku lepší než ten single, tam to byly moje byly křečáky tam, bylo hrozný. No, ale však tomu nechci dělat radce, ači už je to za mnou, tak budu hrát další kolo, jak to stane, bude lepší, no a ten devil už byl lepší, to už. Tak jo, díky a gratuluju k postupu.